A jsem tu zas. Já jsem neuložil hru z předchozího. Věřím, že se nahrává. Doufám v to. Tam na další je to Ice Blue. Já potom začal střílet. Ne, chodí, začal střílet. Ježišmarja, proč šla dopředu? Proč šla sama dopředu? Ach jo. Co teď já mám dělat? To se pletat z lekvary. Co je zabít? Lidi, prosím. A jedno, fajn. Zase ta, která mám, kterou potřebujeme. Má ti někdo do ní? Ty umlavy se prosím zvednout, prosím, prosím. Mám bojový léčení někde, ne? Nebo jsem si ho nakonec nevzal, nebo jsem ho nakonec prodal. No, teď by se hodil. Ale zapomněl jsem podat některé věci. Lektory. Zvedej se, zvedej, kolik má. 86. Zvedej se, prosím. Tak. Teď můžete. Sotský luk. Když vám najdi vepředu, zase nevím, co to je opravdu, musím zase brát všechny vepředu. Tak, do toho. Jeden, ano, fajn, skvělý. 94. Víte, že mě vůbec neserete? Ten umřel sám, ne. Umřel dodatečně z tohohle. Fajn, se léčit. Yay. Někdo mě spokojně mládí. Ještě jenom ho to kouzlo daný, vlastně proto tak dobře. No, díl se. Ještě se není mana. Kdyby se dostala dřív, když to jsem fakt neměl s tou manu. To je 10, sakra. Nevadí, cak, cak. Železná hůl, inteligence 17. Fajn. Hňap. Hňap říkám, seberte to někdo. Thank you.
Dobrý, jistota, jistota. Co se dál? Tady je to cesta. Vidíte to? Tudy jde jít. To je normální cesta. Víte, cesta... Sakra! Už dneska. Další typ nepřítele. Ledový lukostřel. Au. Au. Můžete je zabít, prosím? Nevím, dole. Jo, ti jdou dolů. Asi se budu muset dolů. Jeden dole. Leč, leč, leč. Přepno, proč jsem to nešlo přepno? Ne. Ježíš, hledal co vyjde vaši skoda. Deset, deset. Dej 18. Do hajzlu. A předbíhá jak. Jo, ty ohníků to asi opravdu funguje. Když nemají manu. Tak střelí na ní, ty jsou blíž, ty jsou blíž, proč neutočí na ně? Proč neutočí na ně? Bohem. Bohem říkám, poslouchej mě. Tak, ježiši. Teď umře. Tak úplně zbytečně, ale tvary. Prostě z někoho jiného, takhle, to je ono. Let. Druhej. Přední. Nefunguje? Jak to je to nefunguje? Proč by to nemělo fungovat? Kde mám to? Stůj tam. Proč sakra? Proč se trefujou do ní? Ne, trefujou se do ní, skvěle. Nehoda. Kolik 27. Tam je ledový luk. Maličky začíná docházet. To je špatný. Vak. Ne? Nikdo? Nikdo mě nebavne? Osačil projdu. Ano. Chodí si zkušenosti, proč? Nekouzlí, protože jsem mi to zapomněl přepnout. Po milion krát. 29, 18. Takže to nechat. Pojďte všichni zpátky, prosím. Nejde po mně?
kruhem. Ježišmarja, otočit, tak. Děláš si ze mě srandu. Nešla první, nešla první, nešla první. Jsi do prdele. Aleluja. Vystřelí zase lidi, že nezapřátku. Zvak! Můžu tady 37, můžu tady dokonce 40, tady ty, přestaň, a teď než se to druhá tam dostane. Naskvíte. Ona, na kvaru je spousta. 27, to je ještě za hodně. Teď já úplně mizerný zranění, když to fire spray. 79 za 10. Jednou. Nebo za jeden. To má nějak. 231 pro zahra damage. Proč to tak nefunguje? Točí. Prr. Protože se nemá manu sakra. Kolik to žere? To se nemá manu chcípni. Čtrnáct. Přitom píše, že to dělá 250. No za 10. Tak. Kolik má? Jestli tady ještě někdo je, docela bych uvítal, aby ti to řekl teď. Co? Nikdo? Někde? Tak to tam jde dokonce jít. Fajn, dívat se kolem. Semka se můžeme dostat. Problém je, že je to třetí místo, musí najít někdo jít sem. Tady se otevře most. Tady je truhla tajna. Drápy. Jňap. Oho. 313. Tajné drápy vlivu. Zase jednou je to k čemu? Musím se vidět, jak to vypadá. Tohle to vypadá zajímavé, jak to má bokem. Fajn, to bylo všecko. Takže, tam je to potřeba zamáčknout. Tak. A to jde jít. Jít i za to. Tak. Co tak? Zum. A už je tady permanentně. Začít se dostat do toho druhého. A co
to jsou otevře. To je vlastně tajnost pro Alpinkem. No nic, já se s vámi musím rozloučit a obávám se, že mě zbylo místo na disku, tak doufám, že se nahrávalo. Naschledanou.